Dámy a pánové, dnes mimořádně ještě jednoho aktuálního hosta. Naším dalším hostem je pan Marián Čurko. Pan Marián Čurko, velmi dobře známý na Slovensku hudebník, skladatel, ale taky vlastně člověk, který vystupuje ve slovenské partičce. Teď budete účinkovat i v české partičce, jestli se nepletu, nebo vystupujete. Už se to vlastně děje. Ale bohužel skoro nešťastných náhod a okolností jste taky bratrem toho nešťastného případu ze Slovenska, takže jste se stal předmětem zájmu médií všeho druhu, zejména pak bulvárních. Jaký to je pro vás, když jste spojovaný s něčím, jako je kanibalismus, a ještě notabene je to bratr? Tak já vlastně dodnes nechápem, že o čo jde, protože to nějak nevím zpracovat. A nebylo to nikdy příznakem ničeho v rámci vašeho soužití s bratrem? Právě, že sami zda, že nie. Tak právě proto se pozerám už na lidi, jakože na jakýchkoliv, že čo v nich asi je, keď se na vonok zdají být normální. Jo, a potom se vlastně... No protože i z toho, co jsem si přečet, tak vlastně to soužití a všechno působení pana bratra bylo bez sebemenších náznaků něčeho podobného, nebo nic nedávalo žádný podezření k tomu, aby se člověk mohl domnívat, že takový nebezpečí hrozí, ne? Tak to je na tom ten fenomen, že vlastně on byl taky normální chlapík, který mal rodinu, ženu, děti, postavil dom, chodil do práce, vozil jich prostě na ty krůžky. Ano, celá řádně a spořádaně. On pracoval v oblasti IT? No, pracoval s počítačmi a takéto věci. A jakože viac menej to byl taký obyčajný nervák, jakých poznáme veľa. Ano. A jedného dňa sa prostě úplně to zlomilo. Zlomilo. Ale pro vás to musela být hrozná informace, ne, když jste se to dozvěděl? Jako myslím, nejen pro vás, ale pro celou rodinu. Víte, čo mi to připadá, jako keby jako... Ta aparatura, která je vo vás, která jako přijímá nějaké podněty, nějaké citové zvonka, tak mně to připadá, jako keby ta aparatura v těch lidech všetkých zhorela. Aha. Keby sa... Jo. A moje mama se vlastně chovala absolutně apaticky. Tam nebyl žádný pláč alebo také něco, to už bylo také jako keby za hranicami. To už překročilo tu dimenzi. A my jsme byli akorát na také dovolenky v Londýně s dětmi, v metre jsme jich tam zachraňovali. A postupně po dávkách jsme začali dostávat takéto úplně jakože informace a potom za mě začali robit psycholog, alebo jsem za mě začali vypitovat, že čo, jak to bylo a proč byl tak, taky. Ta zvědavost je svým způsobem přirozená. Druhý problém je, že jak si vám pak samozřejmě náleží ten kus toho dílu, že jste bratrem někoho takového, i když samozřejmě... No a potom oni jako vlastně zjistili, že... veď to je brat toho z té partičky. Ano. Tak tam se vlastně začal ten taký pohon, alebo... Ten kolotoč. Ale já jsem si už vlastně na to za tě dva týdny zvykol, že se vidím v nějakém časopise na benzinové pumpe. Tak to tvár. A že jsem tak... V téhle souvislosti. I když vy jste byl známý předtím, jak si jako ten muzikant a účinkující v rámci... Ale víte, jako předtím já jsem mal hudobnou skupinu a někdy jsme zavolali nějakému kamarátovi, novinárovi, že či nemůže něco napísat, že vydáváme CDčko a ten novinár, že nedá se, že to problém a zrazu... Jde všechno. Zrazu jde všechno. Ale tak celá vaše rodina s tím má trošku i problém v tom ohledu, že pokud vím, tak maminka to odmítala akceptovat vůbec jako pravdu, že jo? Nebo velká část rodiny s tím má problém to vůbec akceptovat jako skutečný fakt. Nebo oni dokonce měli podezření, že to policie nějak osnovala sem čet, že jo? Že to bylo... No a já jsem tak, přišel jsem tam na ten pohreb, jako keby do ty Košic za rodinou. A oni vlastně začali na mě sypat také teorie konšpiračné, že jsem v podstatě tomu skoro aj uveril, lebo to bylo tak presvedčivé něco, že tak strašně jako keby tomu verili, alebo dodnes veria, nevím, že veď to byl iba člověk, který išel s plecňákom někde po nějaké dedine a zrazu vyšlo na něho nevím koľko policajtov a rozstrielali jako rešeto a že prečo. A potom, až potom vlastně zobrali tie počítače niekde a že ho nikto nevidel. Tam je nutno říct, tak bratr byl ozbrojený, že jo? No, bol ozbrojený. Ja som povedal mame, že ako
Už to, že chodil po krajine akože s nejakým revolverom, už to je, ako, hej. A oni údajne niektorí místa tých, jak si, ostatku lidských našli práve v tom kompiútru, že jo? No, len ja sa tak domnievam, že oni ako keby možno potrebujú mať takú nejakú nádej, niekoľko percentnú, že to tak nebolo. Že to tak nebolo, vedeli, což ale... Viacej vedeli predýchať, lebo ja... Je pravda, že ja som troška vonku, ako keby vonkajší pozorovateľ toho. Víc než tá rodina, ktorá, ja si myslím, že oni to potrebujú, akože túto vieru alebo túto nádej, aby to nejak tak... A vy to... nepotrebujete? Tak byl to váš bratr, ne? Len ja neviem, ja ako keby necítim smútok, ale iba taký stres nejaký, strašne taký... Ale ako vztah ako bratři ste mieli normálne? Tak mali sme taký normálny vzťah, ako... Bol starší? Bol starší o 5 rokov, 5 rokov. No, takže by ste boli ten zlobivejší, ne? Co? Ja som mu to tak kazil, tie jeho vynálezy, ktoré staral, vyrábal. A on dělal... Ďalekohľady, ja neviem čo. A on dělal vynálezy, říkáte? No, veľmi bol šikovný v týchto veciach. Ako vedel zostrojiť ďalekohľad, ktorý akože fungoval. Jo. Zosilovač. Ale akože nemali sme taký vzťah, že by sme sa navštevovali ako každý víkend. No, ale taký sme boli ako... Normální? Taky bratia, že? No ne, tak ale... Každý si žil svoj život. I pro vás musí být těžký, ne? To akceptovat v té plné míře, nebo... Ja to stále ako si neviem spracovať a stále je to pre mňa taký komiks nejaký. Jo, taková absurdita. Ráno sa zobudím a ako keby si na to spomeniem a taký zlý sen, taký... Takový zlý sen, ktorý vlastne není až skutečný. No mne sa to zdá byť úplne neskutočné dodnes, že... Taký pán, hej, takýto človek, čistotný, spožádaný, ktorý mal rád, keď mal čisté auto. Pečlivej. Tak, že tento človek chodil do lesa s nejakými, akože tam rezal niekoho. A dostali ste k tomu už nejaké vysvetlenie od psychologu nebo od niekoho? Nič. Nikto? A pracuje s rodinou niekto? Jako myslím nejaký psycholog nebo niekto, kto sa snaží pomôcť teba pani matce? Viete, čo ponúkali akože im takých rôznych, aj dávali takéto všelijaké mailové adresy, ale neviem, či to niekto využil. To som sa ich ani nepýtal, lebo zvláštne je na tom aj to, že tá celá rodina sa takým spôsobom troška, alebo ja to tak pociťujem, ako keby rozpadla, tak že to... nikto nechce nikomu volať. Nikto nechcel volať mne, ja som nechcel nikomu zavolať, ako keby všetci sa v tom tak nejak osameli. Áno. Aj na tom pohrebe to bolo také zvláštne, ako keby... No tak... Ako keby sme tam boli kvôli niečomu inému, že sme sa zvítali, ale nikto o tom nechcel ako keby hovoriť. Tak ono to má svoju logiku, ono je to vlastne niečo, co přesahuje ty dimenze. Podľa mňa to nevie nikto spracovať a myslím si, že to nevie spracovať ani tá verejnosť, tí... Na veřejnost to taky nebude umět zpracovat. A nebojíte se vy, že budete příliš jaksi spojený s touhle skutečností a odděleně od vaší profese a o to víc, že jste všeobecně známý, tak o to víc to přitahuje pozornost samozřejmě bulvárních médií. Je to bratr. To sa práve bojím, ale to asi sa ukáže tak nejak dlhšie, alebo neviem. Lebo teraz vážne neviem, či mám hrať Adam's Family, keď akože idem niekde hrať na partičku a to je presne ten problém, že veci, ktoré dovtedy som robil, tak sa zhodou okolností teraz dostávajú do iného kontextu. Že, no jo, že keď hráte na partičke nejakú veselú skladbu... Jo, no, tak sa na to kouká, kdo to hraje v tomhle prípade teď, že jo? Pozrite sa, ešte hrá, ešte veselé veci. Ale tak ja myslím, a ste pripravený neskús takový oběti, ktorú budete možná muset nést, pretože to bude spojovaný s touhle skutečností bratra? V rámci své práce, myslím, že? Skôr si to neviem uvedomiť, že čo to môže priniesť, lebo takáto reklama... tvrdí sa, že je negatívna reklama, je reklama, ale neviem, čo mi to môže priniesť, akože táto vec. Ja vám řeknu, co mě zaujalo a proč jsem vlastně toužil potom, abyste byl naším hostem, protože jsem vzal titulek, tak tohle už je trošku moc po vás, že budete vystupovat v nějakým zábavným pořadu. Mně přijde naprosto zločinný vás spojovat s něčím, co se vás vůbec netýká, protože se mně to zdá jako velký zločin vůči vám. No, s tímto možná mám největší problém, že vlastně mě jako v podstatě namačají do nějaké věci, které som nebol ani svedkom, ani som tam nebol v podstate v tých Košiciach. Ne, ale tak dlho. Za činy svojich rodičov, sourozencov a tak ďalej. Len to je presne, že to sa začína spájať s minulými vecami, že
že ja som napríklad tej partičke, je to tak vymyslené, že tam je záber na toho hudobníka jediného, ktorý tam stojí medzi tými káblami, ano. Tak sa vymyslelo, že tak bude mať karnevalové masky. Uh-huh. A ja som tam proste používal hocičo. Áno. Raz som bol dokonca ľudožrút. Uh-huh. Dokonca som takú gumenú nohu držal. Potom taký dokonca Hannibal Lecter, alebo ano, rôzne takéto smrť som raz bol. A to všetko bolo vtipné a teraz zrazu... Oni to vyndali spätne? Dostalo to úplne akože iný kontext a zrazu dostalo také, že on je tiež taký nejaký, akože... Jo, že ste taký vlastne. Či divný, akože... A to si myslím, nebo potom som to užil, abyste sem přišel, aby sme před tímhle všechny varovali. Protože si myslím, že to je zločin uči vám. A ja neviem, no, dobre. Myslím. Proto vám děkuju, že ste přišel. Pan Marián Čurko. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek, a když se budete dívat, bude to hodně prima.